Ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Milost našeho Pána Ježíše Krista, láska Boží a společenství Svatého Ducha, ať je s vámi se všemi. Vítám vás všechny, milí poutníci od nás z Moravy, z Nivnice a také i z těch okolních farností někteří. Připutovali jsme na toto poutní místo k Paně Marii Fatimské v tomto jubilejním roce. A tak jsem moc rád a šťastný, že můžu na tomto místě zjevení slavit tuto mši svatou, to nejcennější, co nám Bůh církvi dal do rukou a také kněžím. Nejsvětější Kristovu oběť. A dneska chci tuto mši svatou zaměřit k Paně Marii, dárkyni míru. Protože ona vlastně přišla, aby zvěstovala mír, aby vyzvala a vyzvala ty malé pasáčky k tomu, tak aby oni se obětovali za smír, za hříchy celého světa a aby to všechno zvěstovali také i ostatním. Chceme pamatovat také i na všechny naše, které jsme nechali doma a tuto mši svatou bych chtěl zvlášť obětovat za členy živé i zemřelé členy svatého růžence u nás v Nivnici, také i za fatimský apoštolát u nás v Nivnici a také bych chtěl zvlášť vzpomenout dneska při mši svaté i na Staňu Haluzu, který s námi všude na poutní místa putovával, když byl ještě tady mezi námi. Dneska už věříme, je u Pána Boha v nebeském království. A tak se stížme před Pánem Bohem, vyznejme své hříchy a slabosti a poprosme ho za odpuštění. Smiluj se nad námi, Pane. Ukaž nám, Pane, své milosrdenství. Smiluj se nad námi, všemohoucí Bože, odpusť nám hříchy a doveď nás do života věčného. Kyrie eleison. Kriste eleison. Kyrie eleison. Modleme se. Bože, ty jsi poslal lidem svého syna dárce pokoje. Na přímluvu blahoslavené Panny Marie, dej našim dnům mír, po němž toužíme. A upevňuj nás poutem bratrské lásky, abychom žili jako jedna rodina. Prosíme o to skrze tvého syna Ježíše Krista, našeho Pána, neboť on s tebou v jednotě Ducha Svatého žije a kraluje po všechny věky věků. Čtení z knihy proroka Izajáše. Lid, který chodil ve tmě, vidí veliké světlo. Obyvatelům temné země vchází světlo. Dáváš mnoho jásotu. Zvětšuješ radost. Veselí se před tebou, jako se jásá o žních. Jako plesají ti, kdo se dělí o kořist. Neboť jarmo, které ho tížilo,
Hůl na jeho šíji a bodec jeho otrokáře. Zlomil si jako za midianských dnů. Hle, dítě se nám narodilo, syn je nám dán. Vládu má na svém rameni a dostane jméno, podivuhodný rádce, mocný Bůh, věčný otec, kníže pokoje. Jeho vladařství vzroste a pokoje nebude konce. Bude vládnout na Davidově trůně a v jeho království. On je upevní a utvrdí právem a spravedlností od tohoto času až na věky. To způsobí horlivost Hospodina zástupů. Slyšeli jsme slovo Boží. Bohu díky. Pán s vámi. Slova svatého evangelia podle Lukáše. Anděl Gabriel byl poslán od Boha do galilejského města, které se jmenuje Nazaret, k paně zasnoubené s mužem jménem Josef z Davidova rodu, a ta pana se jmenovala Maria. Anděl k ní vešel a řekl: Buď zdráva, milosti plná, Pán s tebou. Když to slyšela, ulekla se a uvažovala, co má ten pozdrav znamenat. Anděl jí řekl: Neboj se, Maria, neboť si nalezla milost u Boha. Počneš a porodíš syna a dáš mu jméno Ježíš. Bude veliký a bude nazván synem Nejvyššího. Pán Bůh mu dá trůn jeho předka Davida. Bude královat nad Jakubovým rodem navěky a jeho království nebude mít konce. Maria řekla andělovi: Jak se to stane, vždyť muže nepoznávám. Anděl jí odpověděl: Duch svatý sestoupí na tebe a moc Nejvyššího tě zastíní. Proto také dítě bude nazváno svaté, syn Boží. I tvoje příbuzná Alžběta počala ve svém stáří syna a je už v šestém měsíci, ačkoliv byla považována za neplodnou. Vždyť u Boha není nic nemožného. Maria řekla: Jsem služebnice Páně, ať se mi stane podle tvého slova. A anděl od ní odešel. Slyšeli jsme slovo Boží. Panna Maria, jako královna míru, jako ta, která přináší mír a zvěstuje ho, především do srdcí každého z nás, ale také i mezi naše vztahy, naše rodiny, naše národy i do celého světa. Ona touží po míru, ona touží po pokoji, protože její syn Ježíš Kristus přišel, aby přinesl pokoj na zemi. On byl tím tvůrcem pokoje. A ona jako jeho maminka, tak samozřejmě také touží po tom, po čem touží její syn. I tady toto místo, Kovada Iria, je vlastně údolí míru v překladu. Takže tady se nacházíme a máme se nacházet
vlastně v prostředí míru a pokoje. Tady máme právě ten mír a pokoj načerpat do svých srdcí. Od Ježíše, od Panny Marie. Těm třem pasáčkům, Františkovi, Hyacintě a Lucii, se nejdříve, jak jsme si to říkali i teď, jak jsme byli v té bazilice Nejsvětější Trojice, tak vlastně jsme si říkali, že se jim zjevil v roce 1916 ještě anděl míru. Ještě dřív, než se zjevila Panna Maria. A i v evangeliu jsme četli, že Maria vede dialog s andělem Gabrielem. To znamená, že Maria má to úzké spojení i s anděli. A tak nějak tak logicky vyplývá z věci, že i ten anděl míru, který se tady zjevil, a potom i Panna Maria, že taky k sobě mají blízko. A naše farnost je farnost andělů strážných. My k tomu andělovi taky máme, nebo k andělům máme mít svůj osobní a vřelý vztah. A tak si myslím, že je to tak nějak krásně propojené i s tímto místem. A to svědectví těch tří pasáčků o tom, jaké to vlastně bylo při tom zjevení, tak je zajímavé, že oni říkají, oni totiž zakusili nejenom to zjevení toho anděla, nejenom zjevení Panny Marie, ale oni popisují, že skrze Pannu Marii dostávali jakousi zvláštní milost, že mohli jakoby nahlédnout přítomnost Boží skrze Pannu Marii nějak. A oni, když to popisují, vlastně ti maličci, tak říkají, že anděl byl krásný a skvělý, Maria byla ještě krásnější a nádhernější setkání, ale to, když jim zakusila, dala zakusit vlastně tu přítomnost Boží, tak to bylo něco naprosto úžasného, že to se nedalo s ničím srovnat. A tak vidíme, že všechno to má tu svoji posloupnost a všechno, co se tady dělo, tak směřuje k tomu, abychom více zakusili přítomnost Boží ve svém životě. I skrze anděle, i skrze Pannu Marii, i skrze všechno to, co prožíváme. A také prosíme i při té dnešní mši svaté, aby zavládl mír a pokoj v těch našich srdcích, v našich rodinách, aby i to třeba, co je tam nějakým způsobem narušené nebo pokřivené, rozvrácené, aby zase to našlo ten správný řád. Také třeba i v té naší farnosti, ale modlíme se také i za mír mezi všemi národy a na celém světě a vidíme, že v dnešní době to opravdu tolik potřebujeme. Sestry a bratři, úcta k neposkvrněnému srdci Panny Marie má pro nás zvláštní význam. Prosme, aby naše skutky pramenily z lásky k Bohu i k lidem, Ježíši vzorecností. Dej církvi takovou sílu pravdy a svatosti, aby její svědectví mohlo obrátit a proměnit svět. Prosíme tě, vyslyš nás. Ukazuj na správném životě věřících působení Božího ducha. Prosíme tě, vyslyš nás. Pomáhej světu poznávat sílu cností nezbytných k obnově života. Prosíme tě, vyslyš nás. Dopomoz národům ke vzájemné důvěře a k trvalému pokoji. Prosíme tě, vyslyš nás. Dej, aby vychovatelé vedli své svěřence k živému zájmu o vše dobré, krásné a ušlechtilé. Prosíme tě, vyslyš nás. Povzbuzuj rodiče, aby učili své děti chránit si čistotu srdce. Prosíme tě, vyslyš nás.
Uč nás po příkladu Panny Marie uchovávat tvá slova ve svém srdci. Prosíme tě, vyslyš nás. Na přímluvu Panny Marie buď milostivým soudcem všem zemřelým. Prosíme tě, vyslyš nás. Přijmi Bože oběť této mše svaté za všechny živé a zemřelé členy živého růžence v Němnici, za všechny živé a zemřelé členy Fatimského apoštolátu a také za zemřelého Staňu Haluzu. Prosíme tě, vyslyš nás. Ježíši Kriste, neposkvrněné srdce Panny Marie je nám vzorem svatosti. Dej prosíme, ať i nám její přímluva pomáhá dosáhnout svatosti života, neboť ty žiješ a kraluješ na věky věku. Modleme se, aby Bůh přijal oběť své církve. Bože, tvůj syn se za nás obětoval, aby nás s tebou smířil. Přijmi naši účast na jeho oběti a na přímluvu Panny Marie královny míru nám milostivě uděl dary jednoty a pokoje skrze Krista našeho Pána. Pán s vámi, vzhůru srdce. Vzdávejme díky Bohu našemu Otci. V pravdě je důstojné a spravedlivé, dobré a spasitelné, Otče svatý, abychom ti vždycky a všude vzdávali díky a abychom ti spolu s Panou Marií zpívali píseň chvály. Neboť ona je tvá pokorná služebnice. Z úst Gabrielových přijala poselství a ve svém panenském lůně počala knížete pokoje, tvého syna Ježíše Krista, našeho Pána. Ona je věrná matka, neochvějně stála pod křížem, na němž Kristus trpěl pro naši spásu a svou krví zjednal všemu tvorstvu pokoje. Ona je učednice Kristova pokoje. Podle Kristova příkazu setrvávala spolu s apoštoly na modlitbách a očekávala slíbeného dárce jednoty a pokoje, lásky a radosti. A proto tě chválíme a s anděli a se všemi svatými zpíváme píseň o tvé slávě a voláme. Zástupu, plná jsou nebesa zem tvojí slávy. Svatý, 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 Pán Bůh zástupu, plná jsou nebesa zem tvojí slávy. Hosana, Hosana, zní Bohu na nebi. Hosana, Hosana, zní Bohu na nebi.
požehnaný, jenž přichází ve jménu Páně. Hosana na výsoste. Pán Bůh zástupu, plná jsou nebesa zem tvojí slávy. Vpravdě jsi svatý Bože, jsi pramen všeho posvěcení. Proto prosíme, sešli rosu svého ducha také na tyto dary a posvědě, ať se nám stanou tělem a krví našeho Pána Ježíše Krista. Neboť on, když se vydával na smrt, vzal při večeři chléb, vzdal ti díky, lámal, dával svým učedníkům a řekl, vezměte a jeste z toho všichni, toto je moje tělo, které se za vás vydává. Po večeři vzal také kalich, znovu ti vzdal díky, dal svým učedníkům a řekl, vezměte a pijte z něho všichni. Toto je kalich mé krve, která se vylévá za vás a za všechny na odpuštění hříchů. Toto je smlouva nová a věčná. To konejte na mou památku. Tajemství víry, tvou smrt zvěstujeme, tvé vzkříšení vyznáváme, na tvůj příchod čekáme, Pane Ježíši Kriste. Proto konáme, Otče, památku smrti a vzkříšení tvého syna. Obětujeme ti chléb života a kalich spásy a vzdáváme díky za to, že smíme stát před tebou a můžem ti sloužit. A v pokoře tě prosíme, ať nás všechny, kdo máme účast na těle a krvi Kristově, zhromáždí a sjednotí Duch Svatý. Pamatuj, Bože, na svou církev po celém světě. Vedi k dokonalosti lásky. V jednotě s naším papežem Františkem, naším zdejším biskupem Antonínem a se všemi, kdo jsou pověřeni, aby v tvé církvi konali službu. Pamatuj také na naše bratry a sestry, zesnulé v naději ve vzkříšení a na všechny, kdo zemřeli v tvém slitování. Přijmi je do svého světla, ať vidí tvou tvář. Smiluj se nad námi nade všemi. Dej nám věčný život ve společenství se svatou Pannou a Bohorodičkou Marií, s tvými apoštoly a se všemi spravedlivými od počátku světa. A tě s nimi chválíme a oslavujeme skrze tvého syna Ježíše Krista. Skrze něho a s ním a v něm je tvoje všechna čest a sláva, Bože Otče všemohoucí, v jednotě Ducha Svatého po všechny věky věku. Pomodleme se společně, jak nás naučil náš Pán Ježíš Kristus. Otče náš, jen jsi na nebesích, posvěcej jméno tvé, přijď království tvé, buď vůle tvá jako v nebi, tak i na zemi. Chléb náš vezdejší dej nám dnes a odpusť nám naše viny, jako i my odpouštíme našim viníkům. A neuveď nás pokušení, ale zbav nás od zlého. Vysvoboď nás ode všeho zlého, Bože, a dej našim dnům svůj mír. Smiluj se nad námi a pomoz nám, ať se nikdy nedostaneme do područí hříchu, ať žijeme v bezpečí před každým zmatkem a s nadějí očekáváme požehnaný příchod našeho Spasitele Ježíše Krista. Pane Ježíši Kriste, ty jsi řekl svým apoštolům,
odkazují vám pokoj, svůj pokoj vám dávám. Nehleď tedy na naše hříchy, ale na víru své církve a podle své vůle ji naplňuj pokojem a veď k jednotě, neboť ty žiješ a kraluješ na věky věků. Pokoj Páně, ať zůstává vždycky s vámi. Pozdravte se navzájem znamením Kristova pokoje. Beránek Boží, ten, který na sebe bere hříchy světa, blahoslaveni, kdo jsou pozváni k večeři Beránkově. Pane, nezasloužím si, abys ke mně přišel, ale řekni jen slovo a má duše bude uzdravena.
Modleme se. Nasytil si nás, Bože, tělem a krví svého syna. Naplň nás také duchem jeho lásky, abychom pod ochranou Panny Marie, královny míru, věrní jeho odkazu žili ve vzájemné svornosti a lásce. Prosíme o to skrze Krista, našeho Pána. Tak děkujeme Pánu i Paně Marii, že jsme mohli tady být a na tomto místě slavit mši svatou. A on nám dává všechny potřebné dary, které potřebujeme, i skrze Panu Marii. A tak mějme srdce otevřené jít na té naší pouti, mějme oči otevřené, ducha takového pohotového, ať to všechno pěkně prožíváme a zvládáme a ať opravdu budujeme ta přátelství mezi sebou navzájem, ale především to přátelství s Bohem a s Panou Marií. A po skončení mše svaté se sejdeme tady pod tím dubem na té vaší pravé straně. Pán s vámi, požehnej vás všemohoucí Bůh Otec, i Syn, i Duch Svatý. Jděte ve jménu Páně.